rámci projektu doučování jsou stovky studentek a studentů českých vysokých škol připraveni přijít k vám do školy, doučovat děti, které potřebují pomoc s učivem, které se jim nepodařilo získat, načerpat, naučit se, převážně díky situaci s covidem. Doučování je skvělá příležitost, ako se zoznámit s fungováním školy a so žiakmi. Řešení, že studenti a studentky přijdou k vám do školy, je řešení, které považuji za řešení jako fantastické. Já si myslím, že to jako pomohlo úplně skvěle, hlavně mi to rozvinulo, řekl bych, i logický myšlení. Když studáci přijdou s novou energií, s novým entuziasmem, s novými pohledy, s novou rétorikou, je to prostě živá voda. Můj pocit je takový, že mě to nabíjí extrémní energii a jsem plně připravená pro to se tomu věnovat celý svůj život. A já vám přeju, aby se ve vaší škole podařilo se touhletou živou vodou pokropit všem těm, kteří to potřebují. Puste se do toho, držím vám palce. Už se mi aj stalo, že ma chce za třídnu paní učitelku, takže to velmi potěší. Chcete, aby u vás ve škole doučovali studenti vysokých škol? Požádejte iniciativu Fakulty doučují na stránkách zapojmevšechny.cz/doučování.